Dámy a pánové, dnešního dne, večera tady přivítám jako hosta vážného a jmenuje se Anton Antonov. Přijel z Bulharska, dělá velkou kariéru a pracuje tady u Hanečka. A tím vám chtěl říct, že jako druhý host přijel z Ostravy Áďa, jo? A Doufek mi říkají, nebo Bedřich, Beďár a tak dále. Třetí host, to bude další host, jo? A to se nechce překvapit na konci pořadu. Takže dívejte se a děkuji, na shledanou.